Tak, zrovna jsem na ambasádě ve Švýcarsku, i když to vypadá, že fandím divadlu, tak volím Piráty, tak je opustěné na ně. Čau, ještě vám ukážu v rychlosti, jak jsem se sem vlastně vůbec dostal. Já jedu volit do Bernu a už mi to trvá asi 3 hodiny, jedu z Lucernu a takhle krásný to mám po cestě, je to úplně super. Jedu asi 5 kilometrů, stopnu si auto 5 kilometrů a tak, ale stejně to zvládnu, jak jinak, že jo. Čau. Tak jo, dneska jsem se dostal na festival stříhání ovcí. Hrala jsem si stopnout tohle týpka. Hej. Hej. What's your name? Marko. Hej Marko. And I get the tobacco. And now we are going to embassy. Jsem na velvyslanectví České republiky ve Švýcarsku, tak jdem na to.